Ahoj, vítej na kanále Ondřej Pfeiffer Astrofoto. Dneska se podíváme, jak fotit Deep Sky objekty, planety a další objekty ve vesmíru pomocí telefonu. Jdeme na to! Takže, co budeme potřebovat? Určitě nějaký adaptér, který mám akorát přiřaděný z 3D tiskárny, ale je to na můj telefon, ale dá se koupit na internetu za 300 nějaký univerzální. Okulár, ten bude potřeba. Samozřejmě telefon a pak nějaká go-to montáž s optikou. Nemusí být úplně go-to, bylo by to nejlepší a nejjednodušší, protože to sledování potom hodně ulehčí práci, ale můžete to zkusit i bez, ale bude to samozřejmě obtížnější. Teďka se podíváme, jak nastavit fotoaparát v telefonu. Takže klikneme na ikonku fotoaparátu a vpravo sjedeme do sekce další. Potom klikneme do sekce Pro. Už si můžete všimnout většího nastavení. Teďka si telefon nastavíme na go-to montáž pro focení Deep Sky. Takže první klikneme na ISO a dáme největší možnost ISA. Já mám aktuálně 3200. Potom klikneme na Speed, což je expozice, a to dáme taky na 10 vteřin. Protože naše montáž dokáže objekty sledovat, takže můžeme mít delší expozici. Další máme EV, ale to nás nezajímá, protože to není teďka akorát potřeba. A pak je fokus, ostření, ale to si dáme jako ručně, protože zaostříme na teleskopu a akorát by nám to ten telefon chtěl zaostřit a nevěděl co. Takhle toto je nastavení pro Deep Sky na go-to montáži. Pokud budete fotit na normální manuální, to znamená, že ten teleskop nebude sledovat oblohu, tak se musíte tu expozici snížit na tu dovolenou. Nejspíš bych doporučoval expozici asi 2 vteřiny, protože jinak ty obrázky budou vypadat takto. Teď vám sem ukážu pár snímků, co jsem vyfotil telefonem, ale jsou ještě nastakované v programu DSS. Pokud byste chtěli tutoriál, jak stakovat fotky v DSS, tak napište do komentářů. Děkuji za zhlédnutí a přeji hodně jasných nocí. Čau!